Čaudě! A co to máte? Teď si co? Klidno. Ty spadnu. Tata! Ty kulisko. Ty kukuručka. No. Bacha, ještě. Koukej, to zapomíš. To chodí tam, ty jak to chodí. Tak už Opěřečka, je tu, co se tam děje? Už je jí moc je jí velká zima. Tady jsou její boty, vidíte, ne? Víte, jak ukazuje na mě ruce. Vidíte? Víte jeho prst? A na mě. Co si pozorte, ako to bude? Dej buba. Odchází. Pretty! Já se... A co, jak to máš dělat? Nevím. Ale já nevím to. Dělej. Ty máš tam na svého koukej. No, jdu na spátku. No, Bory a Páju. Bacha. Bory, Pája. To jsme my dvě. A to je náš Maxko. To jsem kreslila já. Dobrá to. A takové trapný představa. Mazec, kunda. Bývá kalzy. Než to sundáš, nehoď. To je dobře, že to sundáš. Jo, že už bych to udělala zase. A teď jenom. Ne. Víte, jako ho miluju tohodle. To je mé láska. Největší. A víte, jak spíte? Like eyed peas, boom, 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 gotta get them. Joj, co se ti stalo? Já nevím, že nezákna. Ježiši, doufám, že jsem nebyla já.